Dobré odpoledne, já se jmenuji Jaroslav Zdeněk a jsem si připravil pro vás přednášku, co je nového na Strahově. Na Strahově jsme se nějakou dobu dohadovali o tom, že už dlouho jsme tady na Installfestu, vlastně na naší konferenci nic neprezentovali, nepůsobili. Vlastně naposledy to byl Michal Kotera na Retrofestu, vlastně jeden z dalších hodyfestů. A tak jsme se dohodli, že uděláme prezentaci hlavně jako z pohledu sítě, služeb, hlavně jako technické části. A co se u nás na Strahově událo, změnilo od poslední strahovské přednášky, co vlastně tak nějak byla jako veřejná prezentace toho, co jsme na Strahově podnikali. A možná trošku i něco do budoucna, byť to nemám ani na slajdech, to je čistě jenom teoretizace, co máme v myšlenkách, co bychom chtěli dělat. A vlastně Michalova přednáška byla, tuším, na Retrofestu 2015 a já si tady ještě trošku půjčím obrázek, slide z roku 2014, kdy vlastně stále jsme měli jako core naší sítě Cisco Catalyst 6509E, distribuci tvořili dva Nexusy a postupně jsme obměňovali accessovou vrstvu na switche Cisco 2960X. Jak můžete vidět v prvním a nultým patře, tak ještě byly 2950 a 2960, staré 100 megové switche, kterých jsme se postupně zbavovali. Dál vlastně v roce 2015, nicméně tenhle ten slide schrnuje spíš jako stav pre 2015-2014, je to trošku prolnutí. Jsme na Strahově řešili nákup Wi-Fi po dlouhém výběru a rozhodování mezi několika vendory, to nakonec vyhrála Aruba. Udělali jsme první proof of concept blok, který jsme nakonec úspěšně zasíťovali, zmapovali a relativně to fungovalo, funguje i dodnes. A znamenalo to vlastně nákup 26 APček, 2014, 2015, to bylo dalších 75 APček. K tomu byla hromada switchů accessových. Vlastně na dalším slajdu vidíte už, že jsme obměnili rovnou i další patra. A tím, jak přibývaly switche, tak jsme vlastně potřebovali v našich distribučních switchích Nexusech přidat další modul do další šachty, což je vlastně výhoda těch Nexusů, že jsou částečně modulární ty větší modely. A zároveň, jak je teďka humbuk DVB-T2, už v roce 2014 jsme měli první DVB-T2 kartu čtyřtunerovou a ještě nebyla úplně funkční, ale byli jsme víceméně připraveni na toto rovnou nasadit. Tak to vypadala síť v lednu 2015. Jak vidět, bylo tam ještě, chybělo obměnit poslední patro. Zbývaly tam ty poslední switche, které nás trápily před nasazením plně IPv6 úplně všude na kabelu. V průběhu roku 2015 proběhl další nákup, už jsme obměnili to poslední patro. A to de facto nám umožnilo mít celou síť úplně identicky, všechny patra, všechny bloky. Je teda pravda, že ještě co bych zmínil, na dvou patrech máme vlastně POE switche, kvůli Wi-Fi nám vždycky je to tak, že blok má 6 pater a ze dvou pater, kde jsou POE switche, tak je to redistribuované metalickými kabely na okolní dvě patra a zároveň na to současné, to znamená 3 patra celkově. Tak čas plynul, nastal rok 2016. Ne na začátku roku jsme si užili výpadek centrální serverovny. Jestli zbyde čas, tak vám k tomu přehraju i video, co vytvořilo naše AVCčko, celkem tematický, přesný. Znamenalo to, že vlastně umřela nám naše UPSka, APC Symmetrix, modulární UPSka. Už se nám moc, jako byla bez supportu tuším, a nevyplatilo se nám jí moc opravovat a kupovat do toho nový díly, takže jsme se rozhodli, tehdy kolegové ještě, já jsem na Strahově tehdy nebyl, pro nákup nové UPSky. Bohužel tehdy jsme udělali opět osudnou chybu, že předchozí UPSka byla 3 fáze ku 1 fázi, což se nám vymstilo později při rekonstrukci centrální serverovny, kdy v případě, kdy chcete přepnout, udělat bypass té UPSky a chcete přepnout
všechny PDUčka ze zálohované větve normálně na síť přímo nezálohovanou, tak vlastně musíte všechny ty PDUčka, které jsou vlastně load balancované z těch třech fází na tu jednu fázi, tak musíte přepnout na jednu fázi jedinou. A díky tomu jsme museli do nový centrální server rovně tahat 3x125 ampér přívod. A nebylo to pro nás úplně lehký to vyřešit. Asi taková jedna myšlenka k tomu, pokud víte, že za UPS-ko nebudete mít jedno PDUčko, vždycky si kupujte 3x3. Nevidíme úplně jako důvod v tom kupovat 3x1 UPSky. Takové malé ponaučení. Rok 2016 byl vlastně jeden z posledních, jeden ještě ne úplně poslední, kdy se kupovaly další APčka. Vlastně tehdy na show, tak jsme použili poprvé i nový Aruba APčko outdoorový, který teda od té doby bylo jenom proof of concept na našem, ne festu, ale show Silicon Hill Open Wednesday. Další rok byl pro nás nákup APček stejně jako předchozí dva roky. A tím, že už jsme se blížili k tomu, kdy nám vyprší support na ten jeden kontroler, co máme, tak jsme se rozhodli, že při cenách, jaký nám HPčko tehdy nastínilo a co pro nás dávalo tehdy smysl, tak bylo pomalu levnější koupit nový kontroler s novým supportem, než obnovovat support na ten předchozí. Tím pádem ještě k HPčkům byl druhý kontroler. Ze začátku roku se taky řešily problémy s Xen serverem, hlavně z pohledu multicastů, kvůli tomu, že multicast vlastně pro nás, tím šíříme třeba tu televizi na Stravově, tak zároveň je to klíčová věc pro IPv6, tím pádem na tomto hypervizorovém řešení nám vůbec nefungovalo IPv6, nebo to velmi špatně fungovalo, bylo to nepredikovatelné a nebyli jsme z toho moc nadšení. Pak se nám povedlo sehnat, respektive dostali jsme za odvoz bladeový šasí Dell M1000E, se kterým jsme si postupně začali hrát, zjišťovat, jaké jsou s tím možnosti, co to pro nás může přinést. A vlastně s tím jsme si přivezli EMC CX4 Fiber Channelovou storage, která je celkem vtipná věc, že byla nejspolehlivější storage, co jsme kdy měli, na to, že byla 10 let stará. Tak fungovala nejspolehlivější a byla i nejrychlejší, co jsme taky měli. Vlastně k těm Xen serverům, tam je MSAčková police od HPčka, disková police připojená SASem a ani zdaleko to nemělo takový výkon a takovou spolehlivost. K tomu Xen serveru ještě vlastně od té doby se řeší výběr, případně přechod na jinou platformu, ale ještě jsme se úplně neustálili, kde bychom chtěli skončit, jako furt to běhá sem tam open source, closed source. A ještě nevíme přesně. A v roce 2018 byl první pokus o to ty kontrolery spustit v HA režimu, high availability, vysoké dostupnosti. A nicméně jsme trošku troskotali na tom, že Adobe dokumentace je, řekněme, zajímavá, ale pokud nemáte někoho, kdo se v tom orientuje, kdo už to někdy zkoušel a je schopen vám říct, jak to udělat správně, tak nevíte, protože se dvouma kontrolerama máte asi tak 5 možností, jak to udělat a asi tak 3 z nich nejsou úplně optimální pro náš deployment našeho typu. Takže kontrolery v HAčku sice teď už máme, ale s přechodem na Aruba OS 8 by se to mělo znova ještě změnit a překopat úplně na jiný typ redundance. Jedná se hlavně o míchání formy Active Standby versus Active-Active s load balancingem, kdy když jsou oba dva Active, tak potřebujete nad tím ještě třetí virtuálku, která řeší synchronizaci stavu roamingu klientů a podobně. Není to úplně moc šťastné řešení. Oproti tomu, co jsme vlastně měli předtím VLCčko od Cisco. A k těm bladům, tak jsme vlastně v roce 2018 nakoupili M620 blady, což je de facto ekvivalent rackové verze R620. Je to standardní dvousoketový server, 24 slotů na rámky a podobně. S tím, že jsme se ale rozhodli, že nám úplně nedává smysl do toho ten hardware kupovat nový, že nejsme úplně mission critical provoz,
Takže jsme se rozhodli tento nákup uskutečnit přes eBay. Konkrétně se jednalo o jednu firmu prodávající refurbished hardware v Británii. A musím říct, že ten nákup se nám celkem dost povedl, že jsme koupili 4 servery dohromady v součtu s 80 výpočetníma jádrama fyzickýma bez hypertradingu, terabajtem paměti, něco jako za 130 tisíc, což na naše poměry je celkem slušný, zajímavý. A de facto do teďka proto nemáme ani plný použití. Pro příklad ty Xen servery, co máme ještě do teďka, tak mají každý 128 GB RAMky, nějaký 2 opterony a výkon na tom nám teda docházel, no, to je pravda. V září roku 2018 se nám povedlo uskutečnit stěhování centrální serverovny, kdy vlastně důvodem k tomu stěhování bylo dlouhodobý problém s tím, že do staré serverovny nám zatékalo, což jste se mohli dozvědět na Routu v článku o našem stěhování. A bylo to zhruba takový, že nad serverama, nad rekama byla taková střecha provizorní z polykarbonátu, aby nám nekapalo na servery a nebyli jsme jako akvárium Casablanca. A nad Nexu sama jsme měli taky jako provizorní střechu. Takže to bylo jako jeden z hlavních důvodů, že jsme dostali příležitost přestěhovat serveronu do jiných místností, nad kterými nejsou stoupačky, nad kterými jsou jenom vrátnice a společenské místnosti, kde úplně není moc nic, z čeho by mohla téct voda. Přestěhování jsme vlastně využili naší staré optické infrastruktury, kdy aktuálně používáme novou, ale ta se přestěhování musela přesunout do jiné místnosti, respektive prodloužit. Znamenalo to během týdne. Měli jsme tam vlastně pozvaného pána, který to řešil a asi 4 dny v kuse vařil 240 vláken od rána od 9 do večera do 11 do půlnoci a nastavovali jsme to vlastně, nevím, okolik, o 10 metrů a zhruba tak nějak, aby nám to dosáhlo z kabelovny. Jestli trošku znáte strahovské bloky, v každém bloku dole v suterénu, tak je místnost, která se jmenuje kabelovna. Jsou tam přivedeny veškerý optický a telekomunikační, myslím, že možná i napájecí kabely zvenku, případně z vedlejších bloků. Co se týče ještě toho stěhování, vlastně strahovská síť má, tuším, 2 nebo 3 generace optických sítí s tím, že tu starou my už tolik nepoužíváme, tu vlastně jsme dali k dispozici na základě domluvy SUS ČVUT, kteří to používají na Strahově. A při tom stěhování tak jsme se s nima domluvili a oni nám nabídli, domluvili jsme se s nimi na takzvaném transportu naší VLANy, kterou používáme pro Wi-Fi. A to nám umožnilo to, že celkový downtime za těch 8 dní, co jsme měli vlastně na to stěhování, což nám shodou okolností vyšlo přesně jako týden před začátkem semestru, zapínali jsme první den semestru, nebylo to úplně nejlepší, že downtime byl méně jak 4 hodiny, přičemž to bylo jako celkové, když jsme brali, že někde něco nefunguje, většina majorita fungovala. A bylo to hlavně o tom, že na dvou blocích bylo na switchích nastaveno něco, co se našem náhradnímu switchi úplně moc nelíbilo. Týkalo se to něco DHCP snoopingu. A tak asi bych popojil, už mi nezbývá moc času. Rok 2019 byl hned ze začátku taky zajímavý, problémový. Vlastně naše síť je převážně postavená na veřejných IPv4 a IPv6 adresách. Na Wi-Fi a na části kabelu máme i NAT. A NAT u nás dělal Firewall Services modul do 6.5, který jsme neměli úplně šťastně nastaven. Co to prakticky znamenalo? Měli jsme tam pool 4 IP adres, za kterých jsme natovali asi něco jako 4000 zařízení. Už samo o sobě, kdyby to fungovalo, tak to není dobrý. Problém byl, že co jsme zjistili zpětně z logu, že to reálně natovalo za jednu adresu a nikdy to nepřeteklo za další. Co to prakticky znamenalo? Asi 2 lidi na Strahově si stáhli takový pěkný doplněk do prohlížeče. Fungoval něco podobně jako Tor Exit Relay, ale jenom doplněk do prohlížeče. No a ten začal skripovat Google, Netflix, Steam a podobně. Takže na Google se začala objevovat CAPTCHA, a otravovalo to úplně všechny. Díky tomu, že to bylo natovan za jednu IP adresou.
Zjistili jsme to vlastně díky tomu, že jeden náš kolega dělá v Google a byl nám schopen trošku pomoct nastínit, o co se zhruba může jednat. Jo, jednalo se konkrétně o HolaVPN doplněk. Tak, řešení na to bylo IPv6 na Wi-Fi, které jsme po dlouhém testování i bezpečně nasadili. K tomu bych řekl asi tak jedin. Dlouho tady byly debaty o tom, jak udělat IPv6 na Wi-Fi bezpečně. Byly debaty o tom vyčítat SNMP po tabulku z routeru, což je dost jako náklad na resursy toho boxu. Řešením, aspoň dle nás, správným řešením je nechat si posílat accounting pomocí AAA na Radius. Funguje to i na Open Wi-Fi, funguje to i na VPA 2 Wi-Fi, v našem případě na VPA 2 Enterprise. A vlastně v září 2019, kdy jsme dělali kolaudaci centrální serverny na základě toho, co jsme vlastně i pak uskutečnili článek na Routu, řekněme, a tak jsme měli i vlastně konečně instalaci té outdoor Wi-Fi, kterou jsme dlouho vybírali anténu, nevěděli jsme, co k tomu dát. Opět takový HP problémy. Ke konci roku, k Vánocům, jsme měli takový pěkný dárek. Dostali jsme Christmas Penning Tree. Vysvětlím později, co to přesně jako znamenalo. Takhle vypadala naše síť před Vánocema, jenom pro upřesnění ten obrázek vlevo, za něj nemám kredity, to není můj obrázek. Ten obrázek vpravo, to vlastně je naše serverovna, takhle jsme vyndali 6,5 z reku, zachodu podotýkám bez výpadku. Všechny kabely jsme si vlastně, ty, co už tam nebyly, potřeba přepojili. Tohle byl vlastně ten konec, přičemž co to znamenalo? Jeden ze switchů na jednom z bloků, z těch 120 switchů, se rozhodl, že ze sebe udělá hub a začal všechno, co mu přišlo, posílat asi tak 10x zpátky. Prakticky za to, za 10 vteřin, přišlo na span port toho, ty 6,5 něco jako 120 000 ARP paketů. Takže to samozřejmě položilo celou síť. A to jsme jako teda vyřešili nakonec. Ten switch byl ladnej na reklamaci na odpis. A pak jsme řešili bezvýpadkový ten přesun, jak bylo zmíněno už na předchozí fotce. A ke konci roku vlastně jsme ještě řešili, no celý rok, ale hlavně se to řešilo listopad, prosinec, nákup nové storage. V našich podmínkách jsme se rozhodli pro to, že nám dává mnohem větší smysl, než kupovat 150 terabajtů pro AVCčko v enterprise řešení, kdy cena za kapacitu za terabajt by byla dost vysoká. Tak jsme se rozhodli pro to, pro naši virtualizační platformu koupit profesionální all-flash pole, konkrétně od Pure Storage. Ve výběru byly další, nicméně Pure Storage nám z toho vyšla nejlíp pro naše použití. A velkou kapacitu z rotační nearline CESu si postavit sami na obyčejné nasce s dual headovým kontrolérem. Jedna taková zajímavost k té Pure Storage. Tipněte si, jaký je oficiální shutdown procedure. Já jsem vám teda chtěl ukázat i webový rozhraní, ale asi mi na to nezbyde čas a nějak mi přestala fungovat VPN, který dneska funguje síť. Oficiální shutdown procedure je takový. Ten webový interface je dost jednoduchý a hodně jednoduchý. A nenajdete v něm nic takového, jako zkuste to jako vypnout nebo připravit na vypnutí. Většina enterprise-ových polí, EMC, Compellent, NetApp, podobný HP, Tripar. Dlouhý manuál na to, jak to správně vypnout a i tak se jako bojíte, aby to pak vůbec naběhlo. Oficiální shutdown procedure TP Your Storage, vyškupněte to ze zdi. Beze srandy. Hledal jsem to, když jsem to poprvé potřeboval restartovat. Našel jsem to takhle na stránkách a bylo to tam přímo napsané. A oni si zatím stojí a supportí to. Můžu vám pak, když tak, ještě ukázat ten dokument, ale na to asi nezbyde čas. A tady mám bug, to mělo být 2020, pardon. Vlastně v lednu na začátku, tak jsme udělali migraci na nový core. Dělali jsme to asi 12 hodin, ale příprava se vyplatila. Celkový downtime byl méně jak 5 minut, kdy jsme řešili, jestli uplinku dělat jako switch port nebo routovaný port. Takový malý fopa. A PBR vlastně na tovan sítě měli downtime o trochu díl, protože dělat PBR, policy-based routing, mezi dvouma boxama nejde úplně jednoduše. Takže to jsme řekli, jako tam ten výpadek 20 minut, půl hodiny, jako v 5 ráno lidi asi přežijou, to je úplně moc trápit nebude. A co bude dál v roce 2020, to uvidíme. Naše vize je
předělat kompletně backend u našeho informačního systému. Aktuálně tam máme vlastně naše pečnutý DHCPD, který už trošku dosluhuje vyměnit FreeRadius 3, začít trošku řešit six only síť a podobně. A teď už si přesně úplně nespomínám, co všechno má náš šéf v plánu. Tak. Já bych se chtěl zeptat, jestli jsou nějaké dotazy. Tak. Chcete se něco zeptat? Nebo připomenout? Nebo dát tip? Jak byste to dělali vy? Karel Čepek říkal, kritizovat znamená říkat, jak bych to dělal já, kdybych to uměl. Tak můžete třeba zkusit něco. Tak no, výborně. Ahoj, jenom potěšila zmínka o Retrofestu jakožto hlavní organizátor, takže díky, že se zadařilo i tady. Já mám spíš jakoby dotaz, co myslíš, že bylo jakoby taky jako nejvíc průlomový za těch posledních 5 let, případně 10 let na tom Strahově. Za mě si pamatuju, že průlomový bylo, že se místo Metaliky to začala tahat Optika, to bylo asi pro mě první, ale jestli si myslíš, že tam bylo ještě něco dalšího. Optika byla asi, řekl bych, dřív, díky za připomenutí. Aktuálně si na Strahově hodně hrajeme s konceptem Optiky to the room, řekněme, že lidi by si až na pokoj natáhli optiku, případně jako samozřejmě už 10 gigabitovou. Nám zbyde na každém patře po dalším refreshi switchu celkem dost optických portů. A průlomový, za mě je to asi IPv6 úplně všude. Nevím, co by řekli kolegové. A obecně ta serverona byl taky jako hodně velký úspěch a hodně velký posun. Líbí se mi jako hodně, kam to teďka směruje, kam se dostáváme. Serverona je pěkná, fotky najdete na routu, byl jsem tam fotit. A, tak poděkujeme za přednášku, díky. Já děkuji.